Ahoj děti, na straně nadepsané P plný kruh v pátém cvičení jste si procvičili čtení slov. Nyní si napíšeme diktát slov. Nadiktuji vám postupně tři slova. Jste připraveni? Sešit, tuška, správné držení tušky. Výborně, správné sezení. První slovo. Maso. Rozdělte si ho na slabiky. Ma-so. Ma-so. Píšete. První slabika. Ma. Druhá slabika. So. Ještě chviličku počkám. A nyní píši pro vaši kontrolu. Ma. A druhá slabika musí být i hned vedle. So. Napsal jsem slovo maso. Zkontrolujte. Ano. A nyní mezeru a čekáte na další slovo, to je slovo láme. Rozdělte si ho na slabiky. Láme. Ano, bude tam čárka. Láme. Tak. Vypíšete. Láme. Čekám. Výborně. A kontrola. Lá. Protahuji to schválně, abych si uvědomil tu čárku nad A. Me. Tak, třeba takhle. Kontrola láme. Vynecháme mezeru. A co ještě může dělat? Pase. Pase. Pa. Se. Počkám. A již píši. Pa. Se. Kontrolujeme celý diktát. Maso. Všechna písmena v pořádku? Výborně. Láme. Je tam čárka u vás? Výborně. Pase. Tak, zkontrolováno. Pak se můžete ohodnotit nějakým výstižným smajlíkem. Děkuji za vzorně napsaný diktát.